Jeden dospělý a dva dětské, prosím. Nahý oběd. Mládeži na přístupno. Půjčovna automobilů. I've been driving all night, my hands wet on the wheel. There's a voice in my head that drives my heel. Jo, teď to bude. Teda lidi, kde to jsme? V Princetonu, v Missouri. Táta říká, že je to jako v Las Vegas, kdyby ho řídil Flanders. Andy Williams. My huckleberry friend. Vítejte v Tennessee. Aha. Zastavárna. Neblbni, bez nich jsem úplně slepej. Vítejte v Hongkongu.